Zdravím, dnes poněkud vážnější téma. Vím, že obvykle věci neberu vážně a dělám si z nich legraci, ale budu se snažit zuby nehty, aby tomu tentokrát bylo jinak. Důvodem je to, co se odehrálo nedávno na Slovensku a já jsem si řekl, že se k tomu opravdu musím vyjádřit. Asi jste slyšeli, že na Slovensku došlo k vraždě dvou lidí z LGBTQ komunity. Mimochodem, omlouvám se, neuvedl jsem všechna písmenka, ale já mám hrozný problém si je zapamatovat. Zabil je teprve 18-letý mladík a to z prostého a velmi děsivého důvodu. Vadilo mu, že podle něj byli jednoduše jiní. Nepohádali se, pokud vím, neměli žádný spor, vadilo mu pouze to, že patří k LGBTQ minoritě. A nejen to, na internetu vydal manifest, kde vystupoval také proti Židům. Přiznávám se, že mě více víc děsí to, jak někteří lidé začínají být nenávistní a nepřátelští vůči ostatním, které považují za odlišné. Na druhou stranu není se čemu divit, když některé známé osobnosti a politici rozmíchávají nenávist vůči určitým skupinám obyvatel, je zřejmě blízké přirozenosti to, že se někteří obávají něčeho, co je prostě jiné. Na druhou stranu je opravdu humus, když toho někdo využívá, aby si namastil kapsu nebo se ukájel tím, jak je mocný a vlivný. Upřímně řečeno, já jsem na tohle háklivý, protože někteří lidé tvrdí, že jsem exotický a nemám typické české rysy, když absolutně nevím, co to znamená. Tím pádem mě někteří lidé také považují za jiného. To vedlo k tomu, že jsem si v dětství docela užil, když na mě někteří lidé řvali šikmo očko, čínské prase, případně se mě hrozně vtipně ptali, jestli umím česky, nebo jestli jim prodám tepláky Adidas. Nezajímalo je, jestli mám dobrou povahu, jestli jsem fajn. Neznali mě a ani znát nechtěli. Jediné, co řešili a proč na mě pořvávali, bylo, že jsem vypadal jinak než oni. A teď, když se na ně vzpomenu a na to, jaké měli ksichty, tak jsem za to opravdu rád. A rozhodně to nebyly příjemné zážitky. Tím pádem mě velmi točí, když někdo soudí ostatní za to, jakou mají barvu pleti, s kým chodí, čemu věří a tak dál a tak dál. Nás by mělo zajímat to, jaký má daný člověk charakter a jak se chová ostatním, a ne jestli má třeba zelenou barvu pleti. Já mám v životě jednoduché pravidlo a nyní omluvte můj slovník, ale jinak to říct nejde. Zajímá mě, jestli je daný člověk kretén nebo ne a všechno ostatní je mi jedno. Tedy, ještě se zajímám o to, jestli je bohatý či ne, protože pokud je bohatý, tak jsem na něj milejší, jelikož chci velmi drahé dárky. Jen pro informaci, nemyslím si, že většina těch jiných požaduje víc, než mají ostatní. Chtějí pouze to, aby se k ním přistupovalo stejně, aby měli stejné podmínky pro život. Ne horší, ne lepší. A na tom přece není nic špatného. Stejná práva a povinnosti pro všechny. Jsme přece jenom všichni členové jednoho rodu, a to Homo sapiens sapiens, což znamená člověk moudrý, ovšem o té moudrosti se dá v případě některých lidí silně pochybovat. Pokud někdo ostatním neubližuje, tak ať si klidně věří tomu, že je rytíř Jedi, případně tvrdí, že se cítí být jednorožcem, naše životy to nějak neovlivňuje, jejich kvalitu to nezhoršuje. Jak se to říká, žij a nech žít. A nakonec jedna otázka. Možná se teď cítíte být normálními, ale jste si na 100% jistí, že jednou někoho nenapadne tvrdit, že jste také vlastně odlišní a nezařadí vás mezi lidi druhé kategorie? Jste si jistí, že by k tomu nemohlo dojít?